Tady Korejmák, vítám vás u nového videa a dneska si povíme něco o věštění z krajky. A což je technika, kterou mám, řekněme, z fantasy literatury, respektive z amerického příběhu od Brunonie Barry. A našla jsem ji právě v knize, která se jmenuje Věštění z krajky. A v této knize se odehrává určitý příběh čarodějnice, která se vrací do Salemu. A tato čarodějnice v rodové linii dědí schopnost číst právě z krajky. A myslím si, že čtení z krajky je jednou z dalších možností, jak vlastně prostě a jednoduše vnímat nebo věštit takovým tím způsobem, kdy se ponoříte do nějaké další dimenze, jelikož krajka z mého úhlu pohledu, z toho, jak jsem to pochopila z této knihy, funguje podobným způsobem, jako funguje třeba křišťálová koule nebo zrcadlící plochy a další podobné věci, ze kterých nečteme symboly, jako třeba z karet, ale ze kterých čteme vize a věmy, které nám přijdou. Takže díváním se na krajku, která by měla nejlépe být přes obličej člověka, pro kterého věštíte, nebo případně přes jeho fotografii nebo nějakou osobní věc, tak si rozmlžíme určitým způsobem pohled a začneme vnímat právě ty sféry někde mezi těmi vlákny krajky a mezi tou krajkou a tím člověkem a začneme vlastně tímto způsobem vnímat, jakým způsobem je ten člověk zachycen v nějaké struktuře světa, řekněme. Takže to je, jak já to v tuto chvíli chápu. A v této knize jsem objevila jednoduše na začátku každé kapitoly, řekněme, určitá pravidla pro čtení z krajky. Takže ty vám nyní přečtu, jelikož jsem si je opsala do mojí knihy stínů. A sundám si pro tento účel krajku z mé hlavy. Použila jsem pro toto video jednoduše krajkované tričko, takže si myslím, že můžete použít jakoukoliv krajku, můžete použít třeba i záclonu, pokud máte, ale samozřejmě úplně nejlepší by byla krajka, kterou byste si třeba sami uháčkovali, nebo něco podobného. Věštění z krajky tedy obsahuje tato kniha v sobě právě zápisky z takzvaného průvodce čtením z krajky. A z něj se hlavní hrdinka učí, že věštkyně hledí na krajku, dokud se její zrak nerozostří a tvář tazatele za ní nezmizí. Když její oči začnou slzet, zjeví se obraz mezi skutečností a představou. Krajku má v sobě každá živá věc, což je úplně úžasná myšlenka právě toho, že svět je nějakým způsobem strukturovaný v nějakém systému nebo v nějakém rastru. Holé větve zimních stromů, skupiny mraků, vodou zčeřená hladina, nebo vodní zčeřená hladina, rozcuchaná srst zvířat. Takže z čehokoliv, co v podstatě má nějaké vzory, které se třeba určitým způsobem můžou opakovat, nebo jsou si nějakým způsobem podobné, tak z toho můžeme věštit. Můžeme věštit třeba z ledu, ze zmrzlé vody, si myslím, když pod ní budou určité jakoby obrazce zmrzlých vloček. Můžeme věštit dokonce i z koberce, bych řekla, podle této metody. Krajku dáme před obličej tazatele na jeho osobní věc či fotografii. Živá tvář je ale nejsilnější, což je pochopitelné. Obrazy vystoupí z chaotického víření vzorů. První se zjeví v místě mrtvého bodu a jsou to průvodci, se kterými věštkyně projde mrtvým bodem na druhou stranu krajky. Takže mrtvý bod tady není nijak specifikován, ale předpokládám, že to bude místo, na které se právě ona věštkyně soustředí a skrz které projde, jako skrz bránu, řekněme, určité spirály nebo právě těch vzorů do nějaké jiné dimenze. Na pokoušejících průvodcích však nesmíme ulpět a vedeme tazatele skrze mrtvý bod k ryzí pravdě, která není v krajce, ale za ní. Takže tato oblast té krajky tak může být podobná astrálnímu světu, můžou v ní být trikstři, můžou v ní být bytosti, které jsou vám průvodcovské, ale třeba z toho chtějí něco získat a vy se musíte dostat s tou osobou, se kterou putujete, s tou osobou, pro kterou věštíte, do nějakého jejího pravého nitra nebo jednoduše za tu krajku do nějakého čistějšího světa, do nějakého světa ideí třeba řekněme. Je-li otázka správně položená a věštkyně dostatečně vnímavá,
odpověď přijde okamžitě. Tak to si myslím, že je takový příslib spíš právě pro hlavní hrdinku, která to má v krvi, ve které už dlouhé generace právě čarodějnic z krajky věštily. Myslím si, že to bude chtít trošičku víc soustředěnosti a trošičku víc práce, jelikož víme, že i věštění z vodní hladiny nebo věštění právě z křišťálových koulí, z druidských vajec a z dalších těchto předmětů, tak vyžaduje určitou schopnost projít právě tou určitou dimenzí mezi a dostat se do toho, do té oblasti, kde z vašeho nitra vychází ty obrazy, nebo kde přijímáte obrazy nějaké z nějakých vyšších sfér. Takže myslím si, že ve skutečnosti to bude chtít trošku tréninku, jak vlastně být vnímavou věštkyní a jak položit správně otázku. Nicméně si myslím, že je to další velice zajímavá technika a celkově tento nápad mě velmi zaujal, i když pochází vlastně z knihy, která je v podstatě fantasy, která je založena ne tak úplně na nějakých běžných tradičních čarodějnických postupech. Budu se těšit příště! Pokud se vám video líbilo, tak neváhejte dát like a odebírat můj kanál. A při odběru nezapomeňte kliknout na malý zvoneček vedle hlavního tlačítka, abyste ode mě měli všechny informace z první ruky. Taky mě můžete sledovat na Instagramu nebo se ke mně připojit na Facebooku a pokud byste měli nějaký dotaz, tak mi neváhejte napsat na můj e-mail a kdybyste se chtěli dozvědět něco více o mých kurzech, tak navštivte moje stránky. Moji tvorbu můžete také podpořit skrze PayPal nebo Ko-fi, na které najdete odkazy dole pod videem.